Takže my jsme tady v životě nebyli. Letošní rok je pro nás trošku takový, jak řekl, sváteční. Stavíme s kapelou 15 let existence, ale v Lanskromě jsme poprvé, takže já doufám, že to užijete úplně stejně tak jako my. A pokračujeme písničkou, která je ze série Ochlastu, což vás určitě bude bavit. Jdeme na to! Pomalu nemůžeme, proto vám malinko zjemníme písničkou, která je všem dobře notoricky známá. Děkujeme. A další písničku hrajeme samozřejmě o tom, že u nás kapela to funguje tak, že my, když řekneme, že je konec, tak se zvalíme a jdeme pryč. Chcete? A já jdu. Ne, samozřejmě, že ne, ale fakt platí to, že u nás v kapele, když něco rozeberem, tak jenom! Přesně. Já chtěl být hluchý čin, tak jsem a prezident, ministr, generál, dirigent, ale bojště, co já vím, trochu mě ničí, který se ničím. Já chtěl být velký pán, ale v rukama mluvím.
Baví vás to? A teď bude víc, protože já, jakožto známý virtuos, si vezmu do ruky hudební nástroj a zahraju vám. Takže jste připraveni? A než se Míra připraví, protože na to potřebuje dlouhou dobu, pojďte všichni blíž, pojďte si to užít. Nebude tak daleko, já nevidím do tváří. Jsou tady krásná děvčata a chlapci, tak pojďte se ukázat. Pojďte, já si to užijem. A doufám, že nám pomůžete i pěvecky. Jak říkám já, přátelé, ta podprsinka tady není náhodou, protože vždycky, když zahraju, vždycky přiletí. Takže připravte se, děvčata. A já do vás naperu malinko do poslechu, prosím tě. Pohodě, jdeme na to. Takže jak je vidět vás, to vlužně chytlo, když jsem to vzal do ruky, že? Ale já nebudu Herodes a přidám vám ještě jednu. Možná budete naštvaný. Ale já věřím, že ne, samozřejmě já se napiju. Protože mám co? Aj. Tak jo, písnička pro vás všechny. Která je fantastická skvělá, doufám, že si rozpíváte s náma, takže jdeme na to. Jdeme na to!
temný bongazí, něco tu kolem zavoní. To starý šaman, kokuž vejkan, hodně ví, taky už nikam nespěchá. Navíc to dože v ruce má, věr svou rýmku, tiše dýchá. A na to se napijem, ne? Takhle, my tuhle písničku, teď co budeme hrát, samozřejmě nehrajeme moc často. Hrajeme vždycky, když jsou prostě nějaký opravdu dobrý koncerty a teď jsme říkali, kdy jinde než v Lunch Crowdě. Přátelé, já z tuhle písničku vedu tenhle mému kamarádovi Ivo Strašovskýmu, protože my jsme se spolu neviděli dobrých 35 roků, ty jsme odnesli z učiliště, takže jsem rád, že jsem ho potkal po tolika letech a písnička pro ně a pro jeho fotbalový tým. Konopný lavna, tak ty už něco vydrží, zkazenej den, tak si lidé si odkluží. Neberu dvíl, díci brzo, pomezou, až na pistoli, na výsledu stůl letou. Když to je o mě proti proudu stáhnou, navzory všem kamenům, proti loutou je počase vrnou. Nicméně pomalu budem končit. V každém případě bylo tady skvělý, úžasný, já vám chci popřát, přátelé, do zbytku večera. I když nebojte se, mi tady chvilku ještě s váma zůstaneme, takže kdyby nás někdo z vás je pozval na panáka, klidně můžeme, není problém. Ale já vám popřeju do zbytku večera a zítřejšího odpoledne a večera, aby tady, jako vždycky, vládla maximální pohoda! Děkujeme vám samozřejmě všichni, jak tady stojíte už takovou dobu. Všichni už musíte mít co? Všichni musíte mít co? Všichni musíte mít co? No tak tady máte. Sami děti chladnu, žijte mi vlas, tu bych vám jiný nevřál nikomu z vás. Tady se chlebu čekám, kdy to přijde, mě vám dobře blbě, takhle to dál nejde. Tak takhle bychom tady mohli být do konce celého večera, což určitě nechcete, je naší povinností, nebo hlavně mojí povinností, abych se s váma rozloučil za celou kapelu. Ale dřív, než to udělám, tak vás poprosím, po obrovské jekot, řev, pískot, házení pod prsenek, který spustíte teď! A to je poděkování vám, byli jste skvělý a fantastický publikum, děkujeme na Čkrovné. Já doufám, že tady jsme naposled, až uvidíte na rohu vyset plakáty vaťáků, přijdete! Přijdete! Tak já možná také. Teď vám představím náš hudební soubor písní a kanců. Takže po mojí levý ruce, přátelé, to, co jste viděli,
hvitý prsty, dlouhý vlasy, to je všechno málo, vykopávající krasavec a je to Kamil Hroch! Po mojí druhý levý ruce, o něco kratší vlasy, o to hbitější prsten, doprovodný zběr, přátelé, neustále kouřící, jak říkám já, náš kouřící sádrový ježek, anebo taky trpaslík, což nemám moc rád, a je to italský řepec Dan Walter Komárek! No a tady vzadu, přátelé, schovaný za kupou v šrotu, neříkám já, ale normálně to jsou bicí, samozřejmě to všichni poznali, je nás oblíbený, rozjitřený, dneska veselý, srdce naší kapely, který občas je přesně, občas neumělně. Přátelé, co bych vám pravil, dlouhý vlasy, hbitý ruce a nohy, doprovodní zpěv, co jste určitě slyšeli, a je to dvorská ikona bubeník zlatáků, zvaný dvorský borat Petr Bálí! Tak to je on. Jste nadšený? Takže teď všichni, jak se tady ruce nahoru, a jdeme na to. Celý začnou, zvedme ruce. A kdo není zlančnula, tak také pojďte. Přátelé, z tohohle z toho kousku se poznali, že basu u nás tady je jediný člověk. Co bych vám jen vyprávěl? Takže dlouhý vlasy, to jste ještě viděli. Hebitý prsty, to jste viděli také. Já bych ještě dodal, že jeho doprovodný zpěv je tak hluboko, že ho naposled napodobilo šestého s cibulkou, anebo žík Eda Haken. Takže vy jste v podstatě slyšeli na vlastní uši nejhlouběji zpívajícího člověka v České republice, a první v okrese Trutnov. Takže přátelé, kdo to je? Je to páječný společník, Miláček dám, Ivan Vlád! A je to tady, všechno má svůj začátek, no konec, bylo to úžasný, byste skvělý, vás tady hodně, děkujeme. A nespívá než představí člověka, který tady se jej odpoledne zpíval úžasně, je to náš Mirek Koutník! Já vám moc krát děkuju za celou kapelu, byli jste fantastický a skvělý publikum. Děkuji, Mlačkoune. Můžete si zatleskat ještě jednou! Já vás moc krát děkujem za skvělou atmosféru, která se vidí málo kde. Takže my se s váma teďka loučíme. Já doufám, že se dovidíme naposled. A doufám, že všichni, jak jste tady, už nemáte co? Nemáte co? Nemáte co? Já myslím, že hlad. She's a fantastic, skvělý publikum, díky moc. A zase kdy, ahoj.